Nezapomeň dát odběr, like nebo napsat komentář, jedině tak zabráníš dalšímu katastrofickému videu usmívající se smajlík. No nic, zdravím tě a vítám u předposledního, nevím jestli videa, ale u předposledního úkolu. A tím je melouch, což tady veličenstvo vymyslelo, že přepadneme banku, na kterou se teďka jdeme podívat. Tak otevírej, jo, aha, to jdeš zase někam jinam. Kam ty, kam jdeš? Já to vůbec neznám, jo, asi tady ven. A po té bance už nás čeká jenom závěrečná scéna. Pojď za mnou, pojedeme nad zemkou, jsme tam za chvilku. Takže se tady ještě jako budem courat, jo. Tak aspoň sebou hnít i šašku. Už se těším, až rozjedeme GTAčko, pojedeme GTAčko, pojedeme KCDčko, pojedeme KCDčko datadisk. Přibyslavice, až do předposledního úkolu, nebo dokončení Přibyslavic. Aby jsme mohli těžit peníze z vesnice. No a pojedeme asi SnowRunner a vyberu ještě nějakou hru. Kdybyste měli nějaký nápady, návrhy, tak jsem s nima. Zkusím nad tím popřemýšlet, ale že by se mi zrovna teďka chtěla rozjíždět Mafie 2, možná jenom příležitostně, ale to si nechám, až pak. Teďka bych chtěl něco z těch novějších her. Jak jste si asi mohli všimnout, tak jsme zvýšili plynulost obrazu. A já jsem zjistil po tom, co jsem procházel hry, které se teď jakoby hrajou, nebo to, co se hrálo v minulých, já nevím, 2-3 letech, tak jsem tam toho moc nenašel, co by se dalo natáčet. Nebo co by se mohlo dělat za videa, za hry. Tak co ty, strejdo, pokecat si nechceš a taháš mě tady někam na vlak a už nám to jede. Malá Itálie. No. Pojď ty. Zalez dovnitř. Můžu tady chodit? Jo, aspoň něco. Chodí. Tak jedem. Cíle, to zase bude úkol tohle. Za pár minut jsme tam. Jak za pár minut? Tohle to video musí být za chvíli hotový, abych mohl plnit další úkoly. A dodělat konečnou finální scénu. Nalezl nám aj druhý vagon. Hezky. Tohle je pecka. Jo, to je docela dobrý. Víte se mi, jak líbí. To nemusím jezdit autem po tom hnusném městě. Co jsme tady? Nebo ještě jednu? Ty má vylez dřív. Tak to nic. Takže my jedeme na Giuliano Street. Ty kráso. Nic, tak se aspoň pokoucháme městem. Jako tohle mi přijde docela divný, ne? Aby tramvaj, nebo metro, nebo co to je asi nějak, nebo nadzemka teda, jak oni to nazývají, tak aby to jezdilo takhle nad lidma, no, tak to mi přijde fakt takový divný. Neumím si představit, že bych bydlel třeba tady, vedle té nadzemky. Musí být strašný oprus. Koukám tady vlaky, jak jezdí. Tak co, už jsme tady, ty Lojzo. A nebo do downtownu až. Ty vole, ještě jo. Už ne. Ty, on to asi říkal kamerem, já jsem ho neposlouchal. Jo, tak ještě. Nic, pokecáme si tady. Hele, šťastný a veselý, že tenhle ten díl vyjde
A štědrý den. Co ty se nebavíš? Ty vole, já ti tady přeju a ty mi ani neodpovíš. Ale co ty, Lojzo? Já se nemůžu přepnout? Ale šťastný a veselý ty strejdo, monterka. No, tam se taky nebaví. Co vy dva šašci tady? Na sebe cívíte, jak kdybyste se chtěli zabít? Navzájem? Šťastný a veselý. Jsem tě tak nasral? On se doma urazil. Já to zkusím na toho druhýho. Šťastný a veselý. Šťastný a veselý. To na mě kašla. Ale ta ženská vystoupila. A ten s těma monterkama taky. Jenom tenhle ten zůstal. A oni vystoupili, když jsem jim popřál. Aha. To je dobrý. No nic, tak. Snad už teda v downtownu budeme vystupovat. Jelé taky tady mohli aspoň udělat nějakou scénu. Protože je tady fakt jako docela mrtvo. Ale ulice, tam prada. Co čumíš? Čumíš na mě? Na mě čumíš? Chceš mi něco? Tak nečum, ne? Připrav se. No, já si myslím. Perfektní. Konečně vylezu z této kraviny. A jdeme. Co by mě zajímalo, kdybych tam zůstal. Ale co ty teda? Tady slazem dolů. A tady bude někde ta banka už, jo? Nebo jak jsi to vymyslel? Jo, tady je ta banka. To si ještě docela pamatuju. Myslím, že tohle je ta banka. Hej, on mi někam zmizel. Ne, tady je, dobrý. Ne, tak ta banka je jinde. Tamhle. Tak pojď, já tam dojdu, prosím tě, já na tebe nebudu čekat. To bude to vždycky na dlouho. Tak. First, na to jenom na banku. First, první. Národní banka. Aha, aha. To je moje angličtina. A co to je tohleto? Jaký divný, to vypadá jak automat na parkování. A něco z toho padá. Já můžu zkusím vypálit, pořádno. Jo, dobrý, tak šašek už je tady. Tohle je ona, není ani moc velká, ani moc malá. Pojď se mrknout dovnitř. Co to bylo? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak. Dobrý den. Přejete si? Začal bych tady vyhle. Vítíme se a zařveme, že jde o přepadení. Jsou tu dva strážci. Myslím, že se vzdají, ale kdyby si chtěli hrát na hrdiny, musíme je zlikvidovat. Jakmile toto spacifikujeme, musíme získat klíče od trezoru. Kde jsou, bychom se měli dozvědět od úředníků. Ale nemyslím, že by nám to nechtěli říct. Zboukačko máče. Za přepážky se dostaneš těma dveřma. Až vezmeš klíč, jsou tam dveře, které vedou na chodbu. Jo. Dobrý? Pravo je schodiště dolů k trezoru a nahoru do kanceláří. Když budeš mít klíče, běž rovnou k trezoru. Jinak je musíš nejdřív někde nahoře sehnat. Dole budou asi další členové bankovní ochranky. Těma to musíš vyřídit sám. Já budu celou dobu držet v šachu vršek. Pod zemí je velký trezor. Tam musíš odemknout. Tak už stačí jen sebrat prachy a vypadnout. To je všechno. OK, pojď. Radši už zmizíme. Já myslel, že bude hned nějaká akce. Naschledanou. A ono velký kulový. Co jsi měl za problém? Co ty jako? Musíte se zeptat u přepážky. Musíte se zeptat u přepážky. Můj záměr je vybudovat v Hobokenu veliké zábavní centrum. Dobrý den. Zeptejte se u přepážky. Aha. Na klíče jsem se tě chtěl zeptat. Tady je zamčíno a tady taky zamčíno. OK.
Banka je napojená na Holmesův bezpečnostní systém, ale ani radiovozy to nezvládnou dřív než za 5 minut. To znamená, že od chvíle, co tam vlezeme, máme na všechno 5 minut a pak musíme zmizet. A na to budeme samozřejmě potřebovat auto. Asi by bylo hloupý chtít auto od Ralfa a prozradit se tak Salierimu. Takže budeš muset někde sehnat pořádný, rychlý fárotom. Ale to pro tebe asi nebude problém. To by nemělo. Myslím, že Lukas Bertone bude o něčem vědět. OK, pokus se sehnat něco opravdu rychlého, možná to budeme potřebovat. Řekl bych, že nás nenechají jen tak klidu odjet a i když stihneme včas zmizet z banky, můžeme narazit na policajty ve městě. A až se jí zbavíme? Pojedeme na dvůr jednoho opuštěného baráku v Hobokenu, má na zdi napsaný Palermo Club. Dobře. Pak je tu ještě problém s bouchačkama. Já sice vlastní výbavu mám, ale pro tebe už ne. Takže bude potřeba si sehnat nějakou stříkačku. Ale já možná vím, kde bys mohl nějakou sehnat. A kde ty zbraně teda sežene? Je to docela daleko. Nejlepší asi bude, když pojedeš nad zemkou. Nastoupit můžeš tady a pojedeš do Hobokenu. Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem, odkud jsi přijel a půjdeš na nejbližší křižovatku. Pod kolejem a nad zemky tam vede ulička. Tou běž a v další ulici zahni doleva. Pak už uvidíš starý kino. Jmenuje se Twister. Má postranní vchod a tam najdeš chrámek žlutýho Píta. Kdyby něco, řekni mu, že tě posílám já. Myslím, že bych proto mohl skočit hned. Zajdu si pro zbraně, seženu auto a pak se stavím u tebe v bytě. Jo, přijeď před barák a zatrup na klaxon u auta. Domovnice pořád zamyká dveře. Já se běhnu dolů a pojedeme. Zatím ahoj. Fajnový. Takže, sehnat auto. Jít si pro bouchačku. Duet pro něj. A pak bezva. A většinou bývají vždycky dobrý auta tady. Jako třeba nějakou fofrkáru. Něco jako fakt rychlýho. Tohle není moc rychlý. Tohle by možná mohlo být rychlý, ale já si ještě něco šlohnu po cestě. Tak. Kde je ta? Oj, tady kudy nechce. Já jsem oketou nad zemkou, bych to měl asi nejrychlejší. Ale zase bych nesehnal káru. Musím někde něco čmajznout. Ale... tady bych to mohl vzít zkrátkou důl. Hopla! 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 Tak, a jsem tady. Sorry. Tady dojdu k tomu den z tomu pro tu bouchačku. Kde on je? Tady za rohem? Někde? No, tady někde. Tady v těch dveřích asi. Co je? Je tam někdo? A nebo neotevírá nikdo. Co chcete? Posílá mě Pauli. Jo, tak to je v pohodě. Pojď dál. Kolik tam máš těch zámků? No, tak mi prodej něco fajnovýho. Asi seženu někde ještě nějaký to fajnový auto. Asi něco bude. Ty vole, hotovej nákupák tady. Tak co pak, synku? Co tě ke mně přivádí? Posílá mě Paulí, potřebujem nějaký zbraně. Jo, Paulí, toho znám. Tedy aspoň myslím, že ho znám. Takovej malej cholera, co? No, dalo by se to tak říct. Furt ještě dělá pro Salieriho? Jo. Tak ať toho starýho všiváka pozdravuje. Vyřídím. Teď ty zbraně. Jasně, jasně. No tak co by Paulí potřeboval? Oj. Pomsta, ne? S tím tam nemůžu. Brokovnici, nevím.
Ale vzal bych si asi Magnuma. A pumpovací brokovnici. Možná kouta. A desítku. Aha. No tak to by snad bylo všechno. Výborně. Nechci tě zdržovat od práce, synku. Pozdravuj Paulího. Určitě. Díky. No. Jakou píno máme? Tu máme dál. Paulímu, jo. Já nevím, co za to auto. Tady to musím si nám. Tohle auto je moc velký, špatný. Jej doleva. Třeba bych něco fakt rychlýho. Ale co? A kde? Abych to tak mohl vzít. Tohle to není úplně nejhorší. Mně se líbí tohle. To by mohlo být hodně dobrý. Já si ho tady zabotnu. Tohle chci. Nevím, na koho troubíš, ale... Tohle zatím nezvládnu. Do toho se ještě nedostanu. Aha. Tak to vezmám k Lukasovi, no. Ten by mi mohl ukázat tenhle ten super sporták. Zajdu rovnou dovnitř, jak nikdo nevidí. Tak, pěkně. Co ty, Lukas, co máš pro mě? Něco exkluzivního? Ahoj, Lukasi. Potřebovali docela rychle nějakou výkonnou káru. Sláva, jdeš jako na zavolanou. Taky bych něco rychle potřeboval. A auto, který tu pro tebe mám, za to rozhodně stojí. A co bys potřeboval ty? Slíbil jsem jednomu chlapíkovi, že mu něco zanesu a nějak se dneska nemůžu utrhnout. Nemohl bys mu to hodit? Věda a poslíčka jsem ještě nedělal. Klidně. Dej pozor, aby se tomu chlapkovi něco nestalo, až mu to dáš. On to taky někomu ponese a kdyby se mu něco stalo, jsem v průseru. A je hodně pravděpodobný, že by se něco stalo? Však to znáš, to nikdy nevíš. Kde ten chlápek je? Stojí na plácku pod zvedacím mostem do downtownu, jmenuje se Dick. Jenom mu to dáš, přesvědčíš se, že tě nikdo nesledoval a je to. Pohoda. Tady to je. Tak jo. Skočím tady do té naleštěné káry. Jejda, jsem se zase nevešel. Ale no tak. Já si nechci schánět jiný auto. To bude takhle debilně. Wow, jedem. A, už se to chytlo. Musela to si mu schánit jinou káru. Dobrý. Teďka tamhle jdu. Tady jdu Benga. Jo, tady možná bych to musel zkratkou. Skoro hned. Oh. Oh.
ještě toho fízla potřebuju. Jak se třást. Tak, fízlové nic neví. Ne, fízlový. Fízlový. Tak, fízlové ví. Dobrý. Tady mu to dám. Jsi Dick? Big Dick. Jmenuji se Big Dick. Ah, jasně. Nesu ti balíček od Lukase, Dicku. Super. Nikdo tě nesledoval? Myslím, že ne. Jo? A kdo jsou teda potom tamhle ti chlapi? Oh. Tak se ukaž, frajer. Napodobně, Big Dicku. Vyskurvený kreténi! Tyhle! Krucinál! Trčit. Tak poslední. Dobrý. Hotovo. Ty jsi zas tak nějaký, jak vypadáš. Ty taky ne. Jak jsi to myslel? Nijak, to je dobrý, měj se. Dobrá, pozdravuj Lukase. Trošičku veselo tady. Potřebuji náboje hlavně. A potřebuji mít prázdný ruce. Tak. Zařízeno. Si vezmu to auto. Zajedu zpátky k Lukasovi. Tak, ale se spadnu do důvody. Nadílka vám tam leží, no. Pár mrtvolí, nevím, já škodu. Panebože, pozor! Panebože! Oj, uměte! Zále si nás zabil! Prosím tě, jo, nerozčiluj se. Zas tak hrozný to nebylo. Panebože, pozor! Tak, uměte. Kretene! Pozor! Ještě, aby se dalo vyskočit na ty schody. Jo, už tam skoro jsem. Ne, tak nejsem. Nic, nevadí, škoda. Tak znova. Já se tady vždycky zaseknu. No, tak teď se zaseknu do slova. Otoči. Ne. Tyhle, ty se máme spadnul dolů. Kretene! Musím tě neřvej, ale tak jistě nejsem nadšený, že zrovna jako tady zůstanu takhle blbě trčet. Tak já jedem. Vyskočím nahoru jak nic. Dobrý. A je to tam. Tak, Lukasovi je to v úse. Výborně. A jsem tu. Jsem tady. Tam. Tak pojď Lukasi. Pojď. Teda Lukasi, dneska to bylo trochu drsnější. Co se stalo? Hned jak jsem k němu dorazil, přepadli nás nějaký chlapci. Dick je v pořádku. Doručil ten balíček? Jo, řekl bych, že jo. Podali jsme si je a on to pak odnes. Díky bohu. Ani nevíš, jak jsem ti vděčnej. Mám tady za to pro tebe opravdovou lahůdku. Americký auto od německých konstruktérů. To nejlepší, co dnes můžeš mít. Tak to za to riziko opravdu stálo. Kde ho seženu? Včera jsem slyšel jednoho zákazníka, jak si domlouval, že dnes touhle dobou pojede od Oakwood Junior High School někam na Central Island na schůzku. Pak ho zkus sledovat a až zaparkuje, to auto si prostě vem. Zámky jsou jeho jediný slabý místo. Alespoň ty je určitě zvládneš. Díky, Lukasi. Rád si vyzkouším trochu luxusu. Tak jo. To bysme měli. Jsem to zase seklej oslou.
kde je to auto? Já bych řekl, že to je tohle. Že to vypadá hodně dobře. Au. Jsem do toho kůru. Tak si vyzvedneme káru. Tak já nesnáším to ježdění. Zrovna nakonec dají nejvíc jízdy. Řešíme pokutou. Stát! Policie! Veď stojím, ani se nahnu. Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset pokutovat. No, to nejde přeskočit. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Nejenom, že ten fízel je pošklivej, ale ještě k tomu mě tady zdržuje. Takže já chci nastoupit, zmizet a jedu si pro tu čorku. On mluvil o tom, že budu muset ještě to nějakého dotyčného pronásledovat. A teprve pak si to auto vzít. A ještě navíc si musím zachovat 100% života. A na tohle jsem fakt lento. A dost těžký úkol. Jo, to je strašný auto tohle. Co, tady to můžu vzít nahoru, no. Po těch schodech. To by šlo. Aspoň tak si to zkrátím. Tak, máme tu čuprkáru. Nebudu se rozjel. Aha. Tak to čekej teda. Tady je, tady je, tady je. Naša šekere. Vypadá to docela zajímavé. Snad to jde. Jo, tohle pojede. Tohle pojede, jak už vidím ty laufy. Ještě k tomu jí přejel. Ten neustoj. Kamže jede? Na Central Island. Ale já jako na něj nemám úplně náladu. Nechce se mi tady furt jako za ním jet 20, takže normálně prostě předjedu, vylezu ven, seberu mu auto a jedu jako, tak pojď. Pivo. Ostrej frajer jako, vůbec na mě nestřílal, vůbec, takže by to nějak extra jelo, ale jede to. Tam jsou fízlové cajky. Nemůžeme moc vrhnout. Střeluje to teda docela fast.
No, jede to, jede to, jede to. Se si naučím trochu jezdit. Ale je to fičák. A ovši se nechytáte. Budu pryč, ani nebudete vědět jak. Chytni. No, při tom brždění je to trošičku horší. Oj. A ty zlové by mě neměly dojet. Podle všeho teda. No. Celá se držej, kucí. Ale nemyslím si, že by to bylo, že to bude na dlouho. A no, už jsou pryč. Se nestratil. Dobrý, tak... Oj. Ty krásou. Další pízlové. Tyhle autostatny pízle přitahují úplně. Dalej šlápni na to. Není možný, že ty pízlovský auta jsou tak rychlý. Kravina. Mě tak. Jedu. Tak to jsou dobře rozjetý na mě. Dobře rozjetý. Já, oni nevím jezdit po tom. Hej, já jim potřebuji zmizet, ale... Já se tady s nima mazli. Oh-oh. Jo, dobrý. Tak, tady se jim schovám někam. Se bojí se nedostanou. Přesně. Tyhle, oni se můžou taky. Oh-oh. Není dobrý. Se mi moc nelíbí to auto. Já si jich potřebuji zbavit. Tady byla ta dobrá ulička. To se mi líbilo. Jo, to je fajnová tohle. Tady je druhá ulička. Taky dobrá. Jo, už to bude. Tyhle, tady jsou další pízlové. Já tě mám pátrání. Typo, já neumím řídit. Tohle auto není úplně nejlepší. Dobrý, tady to vezmu doleva. Jsem se chtěl schovat do té schovky, to mi úplně nevyšlo. A pátrání už se odvolává pod malinku a jistě. Tam jsou fízlové. Musím počkat. Dobrý. Už mizej. Já to vezmu ještě touhle ulicí. Kdybych se mohl ztratit. Vyprava. Ty volané! Jak mě ten fízl viděl, tak mi to celý zhatil. Tady počkám. A už jsem kousek. To už tady vydržím. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.